první ohňostroj. Dnes nesoutěží Česka ve 22.30, ale ještě než začíná ohňostroj, tak jdeme sem na atrakce. Jako první je tu hlavní novinka adrenalinová z Plzně, a to atrakce Technopower. Jdeme na to, největší adrenalin hned jako první jízda. Provozovatel Stauber. Zatím je to ještě málo lidí, všechno to teprve bude přicházet. To tahle jízda ještě taková blodrázná, ale večer to tu pojede úplně plní, budou fronty. Hej, to byli to nepřátelé, Finito.
A večer to budou mega fronty, to bude pro mě. Je to druhá tady výzda, vám neskončilo, do vás se povede další se povedí. Zámíte si letení stovek je kase. Další zase letí se jede. Let's go hunting, do-do-do-do-do, let's go hunting, do-do-do-do-do, let's go hunting, do-do-do-do-do, let's go hunting.